Sorry. Nasıl herkes beni yapamıyor? Yoğun. Vlastně to šulil. No, já jsem si zrovna říkala, kam jde. Další dobroj. Hele, za chvilku budeš dělat lídra. Teď to říkám. A já to půjčím pomalinky dám tak, jak bude zákon jméno. A Hrka to si nejel, tak teďka skoro u toho předávám, že pokoušel. On je glumičí. Co to je za psadodla? Madonna. Pro Nikke Spac. Nikke Spac. Nikke Spac.